Ahoj děti, jsme na straně V1 a nyní se pustíme do třetího cvičení. V zadání je napsáno, ano, že máme přečíst sloupce. Budeme číst sloupce nových slabik, tak ty si připravíme pomocí interaktivního cvičení s motýlem. Takže pozor, motýla V do pusy a letíme. Va, ve, vi, vo, vu, vi. Pozor, i když letíme na měkké i nebo na tvrdé i, tak vždy se ozve přečtení vy. Jak tady, tak tady. Pozor, změna. Ano, čárky nám přibyly. A čteme. Vo. Ve. Ví. Va. Vů, ví, výborně. Nacvičili jsme, takže se můžeme dát do společného čtení. Sloupečky, tak společně. Vá, vo, ve, vy, ví, vu, va, vo, poslední sloupeček, vi, ve, vo, ví. Nyní si přerušte video a zkuste přečíst ještě samostatně. Vraťte se, budeme ještě procvičovat. Děkuji. Tak slibované procvičování. Jdeme na to. Vá. Vo. Ve. Vy. Ví. Vu. Va. Vo. Vy. Ve. Vo. Ví. Tak, procvičili jsme a nyní si přidáme ještě již probrané slabiky. Pozor, který motýl se rozletí ke kytičce A. Va. Na. Ja. Pa. Sa. Pozor, změna. A už si budu vybírat. Ne. P. V. Změna. Jo. So.
No. Změna. Vu. Su. Ju. Ni. Pi. Si. Neupozornil jsem na změnu. Výborně, kdo to postřehl. Vá. Sá. Na. Změna. Je. P. Ne. So. Vo. Po. Nu. Ju. Vu. Mí. Jí. Sí. Tak já si myslím, že jsme dokonale procvičili slabiky a na závěr ještě toto nové cvičení, ale napsané malými písmeny, kdy budeme číst řádky. Tak, jdeme na to? Tak, čteme. Vá, ví, vy. Vo, vu, ve. Ve, va, vo. Vy, vo, ví. Výborně. A toto dlouhé cvičení máme za sebou. Kdo jste vydrželi až do této chvíle, tak velká gratulace.